OK, je to vás u další voda. Jak tak vidíte, tak dneska se tady krásně. Tak dneska se tady dostáváme k mimozemské oblasti, kde se nachází něco takovýho dne. Jo. Jo, teď si užíváme jenom hru, no. Snad se dneska teda dostaneme domů. Protože máme vybitý baterie a všechno jsme v píči docela. Tamhle se musíme dostat. Ježišmarja, držu hůl. OK, takže tamhle se dostaneme. Pojď. Dostaneme se do ty základny, já ani nevím. Jo, o tady. No. Tak tady prostě jsme popi. Tady máme jenom samý krychle, je on to ví. OK, tady byl nějaký akvárium. OK, tady skeneme vejce. Vejce velká vejce mořského draka. Jo, to je ten Sea Emperor, Sea Dragon. Druhý Reinoku. Je divný skenovat více věcí naraz a pak ty ostatní nebo skenovat. Tady máme hlášení škol, ok. Ok, tady to je co? Tady to je kosterní pozůstatky. To je datový terminál, okay. Tady to nevím, biologický materiál, okay. Je tady mavý warper. Jo. Tady se nemůžu úplně pohybovat. Jak se mi to úplně broukne, lagne takzvaně. Tůbko velké základně. Ok, tak já tady dám rovnou. Tady třeba k tejhle tej, tady, třeba hodím rovnou, že tady je velká precur source základna. Oni se jmenou trošku jinak, jo, jenom já to pojmenu takhle, aby se mě to tam vůbec vešlo, protože ona ta bojka nemá úplně neomezený počet písmen, co do toho můžete napsat. Takže to tady nechám. Co je tady? To je zase olovo určitě, jasný. To skenovat nemůžem. Čau. Ono mi to teď bude nabíjet pront, ta ponorka, vole. Ok, ještě jsme nebyli ani v bobzóně, máme to ještě docela daleko, máme to 2 kiláky, ty vole. No jako nevím, hele hoši, teď jsem to trošku zaražený do příběhu, já nevím, jestli jsem teď vůbec mluvil. Já mám pocit, že jsem skoro ani nemluvil, takže já se vám omlouvám. What the fuck? Takže jo, tady se dostaneme přes bobíka, což se dostaneme prostě až tamhle. Takže do té lava zóny budeme potřebovat více energetických článků, ať se fakt tady můžeme pohybovat dlouho. Protože teď, když se podíváte na baterii, ona teď moc unikat nebude, ale věřte mi, že uniká. Jo, vidíte, teď to sebralo 2% jen tak během chvilky. Potřebujeme se dostat domů, no. Sehnat více energetických článků a trošku to tady podpořit. Ale máme toho kripla. Tak já si budu muset nějaký ty videa a o té lava zóně něco načíst. Takže, ok, Bob se na nás blíží. Snad na nás nejde. To je buz. Hovno cuc. A od té doby mi to nesežralo vůbec baterku a budu asi muset jít na ten nouzový režim. Nebo muset. Můžu. Až to sebere procenta, tak to. No to už bere hodně procent. Ok, tamhle nahoru. Teď se už dostaneme snad domů. Se těším. Tady už je to místo, kde vlastně není. Tady už, tady je začátek, takže tady se dostaneme nahoru v klidu. Jo. Yeah. Skoro napálil do zdi. Tak tady jsme už nahoře, yes. Tady už jenom těch 600 metrů. My se dostaneme tady z těch jeskyň a pak už můžeme uplovat domů. Lidi, já si myslím, že dneska a v minulém díle, že jsme s tou baterií tak nějak přišli akorát, jo. Fakt tohle je akorát, co se mně to povedlo. Taky tady použijeme nouzovou rychlost, protože mě to prostě nebaví. Trvá to dlouho. Taky jsme 200 metrů od bojky, přehřátí motoru. Ok, to na chvilku vypnu. No to jde. Protože tady nepotřebuji nějaký ty problémky. Co to kurva? Za mě byl zvonák jako remon, omlouvám se lidi. Tohle už muselo ven.
Plaveme si to ven. Na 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 na. Na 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 na. Hej, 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 ne, ne, jdeme ven. Mě nezajímá, že si tady domrdáme Cyclops, ale... Tak... Okej. Okay. Už konečně můžeme domů. Já se těším domů, ježišmarja. Ach jo, ježiš, to, ježiš, já jsem se tak těšil domů, konečně. Kurva, konečně. Dneska přijdeme domů. Krom toho, že nemáme Titán, takže vlastně to, co jsem chtěl, tak neuděláme. A víte co, já se už... To bylo těsný. A jako my se ještě teďka chvilku pojím, a tak... A ještě se trošku... Tartovací tam. Plošina Neptuna, to je právě že ta raketa, kterou můžeme zdrhnout, to zatím ještě dělat nebudeme, to je zbytečný. Ale já jsem se chtěl podívat, tady byl někde kyanit, na něco byl potřeba kyanit, a vůbec nevím na co. Jo, na ty, na, kde to bude tady, je tady na pron, kyanit, litium, titán, a nemáme tady tu dvojku už náhodou, nemáme pořád jedničku, jo. Mám už jenom do 13 metrů, jsem zapomněl. Tak a plavem, já už chci být doma, máme to domů sice 14 metrů, ale to je jedno, já už se těším domů, ježišmarja. Potřebuji chcát, ale v realitě no, to už je věc reality. Se nechce, dobře jdu se vychcát, oši, jdu se vychcát, ty vole. Oh. Požár na palubě, a kurva. Kde to ještě víc hoří, vole? Tak bych rád se dostal ke své bejsce, která je 150 metrů ode mě. Doslova ta je úplně prd ode mě. A mě tady chytne, vole. Jsem se lehl, že to řekne požár. Hej, ty buze píčové, tohle, fakt, ty vole. 20 minut se dostávám, vole, z tej prdele. Jsem zpátky, vole, tady. Tady, vole, ve svej, vole, goofy, vole. Čekejte, já to tady zase nemůžu tolik naplnit, protože mě napadlo něco. A tím něčím mě napadlo tady vzít nabíječku článku. Vzít tady nabíječku druhou článku. Nabíječku baterií. A tady to všechno. I tady to teda vemem. A rovnou. OK, tak tady je plný inventář, dobře. Tak to dáme sem. Tak, krásný. Tak a tady chci dát nějakou vole... No ne, fakt, ona tady je poškozený plášť. No to mi ho vyndej, protože jsem to nevěděl. Ok, tak tady rovnou dáme dvě skříně. No. Já se fakt lidi omlouvám se, já jsem teďka nasraný jak sáňky v létě, vole, protože fakt jaký koko tohle vymyslel, ty vole. Takýho skur... Ne vole, oni to udělali takhle na píču. Ok, tady to je furt aktivní. Tady to podle mě už zase nejde, no, klasika. Ok, tak tady si budeme muset udělat bejsku, budeme si muset pokračovat v bejsce asi tady. Takže dvě nabíječky článku, tady si dokonce dáme i dvě, tak. Já první věc udělám, beru tady jídlo a do jídla tady naházíme pár vod teda. Tady vezmeme, ok, tak ty tam tady brát nebudem. Dobrý, tady jsou tady ty dvě věci, tady je nechci. Plný inventář na poslední chvíli, ty vole. Sto poseru. Tak, rubín, uranit, kremén, olovo. Jo, byl to titan, super, tak já jsem jenom píč. Dva hasičský, vole, přístrojovky. Tak tady hodíme, ten 100% dáme se. A jo, to jsou reálně obnovitelné zdroje, já jsem tady to vybral před nějakou dobou a doteďka se tady objevilo pár jich, no. Tady je Titánia, jak na mrdánek, tak vidím. Tady je vidět, že Titánia je prostě po celé mapě extrémně moc, jenom prostě potřebujete hledat, no. Jako můžu se rovnou si můžu doplavat k Auroře, jo, ale to se mi teď fakt nechce, okay, jak máme plný inventář. A jo, já už budu ukončovat video, takže jo, se vám tady to video líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odběr a sledujte mě na Instagramu z denda_x. Taky můžete sledovat můj web www.zendekyselko.webnote.cz a jo, já se s vámi budu loučit, takže jo, zatím, čau.